168 hodin je tu. Vítám vás. Jen 3 týdenní uzávěra země, vládní slib, který padl. COVID-19 na ubytovnách pro ty nejchudší. Hlídá je hygiena? Učitelka a její třída jako poslední nitka pro osiřelého žáka, který skončil v dětském domově. A čau děti, vzkazy učitelů žákům po roční distanční výuce. Dobrý večer. 3 týdny, které měly restartovat Česko. Na konci února vláda oznámila celoplošnou uzávěru země. Skončit měla právě dnes. Nic takového se ale neděje, minimálně do Velikonoc. Čísla nakažených sice klesají, ale na jásot to zatím není. Špitály mají stále plno, pacientů v nich ubývá jen pomalu a množí se případy těžkých stavů u 40tníků a 30tníků. Jen za tento měsíc v Česku kvůli koronaviru zemřelo už 3,5 tisíce lidí, to je každý den 200. Začalo se sice masivně testovat antigenními testy, hlavně ve firmách. Ty ale odhalují stále míň pozitivních. Neslibuje nám vláda něco, co nedokáže splnit? Téma pro Zuzanu Černou. Pandemie koronaviru udeřila i na ubytovnách pro sociálně slabé. Nákaza koronavirem tento týden paralyzovala ubytovnu v Plzni. V karanténě tam skončilo přes 50 lidí. Přeplněné ubytovny, kde spolu obyvatelé sdílejí společné toalety i sprchy, byly přitom dlouho na okraji zájmu. Nekončící uzávěra země navíc tvrdě dopadla i na jejich živobytí. Míň práce znamená míň peněz i jídla. Jak to vypadá ve městě, které je nevyhovujícími ubytovnami nechvalně známé? Nakladně natáčel Václav Strhonek. Učitelka základní školy ve Strakonicích bojuje za svého žáka, který se dostal do dětského domova. Maminka 10letého chlapce leží po autonehodě od loňska v kómatu. Šanci, že se z něj probere, už lékaři označili za minimální. Chlapec zůstal na světě úplně sám. Dosud pobýval v takzvaném dětském centru. Minulý týden se ale musel natrvalo přestěhovat do dětského domova v jiném městě. Definitivně tak přišel o prostředí, ve kterém dosud vyrůstal, o své spolužáky i paní učitelku. Ta a její třída jsou poslední nitkou chlapcova dosavadního života. Kantorka proto zoufale hledá řešení, jak jí zůstat. Najde nějaké? Natáčel Martin Mikule. Už je to rok, co se poprvé zavřely brány škol. Žádný jiný evropský stát nenechal děti doma tak dlouho, jako tomu bylo a stále ještě je u nás. Epidemická opatření obrátila život dětí na ruby. Místo ve škole se musí učit sami doma. Nemůžou si hrát o přestávkách s kamarády a učitele vidí jen přes obrazovky počítačů. Právě oni, kantoři, se proto rozhodli své žáky potěšit. Natočili písničky, kreativní videa a podpůrné vzkazy, které prostřednictvím naší reportáže posílají vašim dětem přímo domů. No a narozeniny oslavila tento týden ministryně financí a Instagramu Alena Schillerová. Sláva, sláva, tak dobrou noc.